Vzpomínáte si na Agátku Koukolovou z Rychnova? Těsně po novém roce jsme vám ji představovali jako první holčičku narozenou v roce 2021 v Královéhradeckém kraji. Tehdy měřila 1,50 cm a vážila 2930 gramů. Dneska je o poznání větší a tak si mohla spolu s rodiči a malým bráchou dojít na Rychnovský městský úřad pro ocenění, které každý rok dostávají první občánci města. Vlivem vládních opatření sice s půlročním zpožděním, ale přesto dostala 5000 korun, zlatý řetízek, pamětní list a maminka květinu.